a na jevišti stojí připravená skupina Detto. Chci tvou tvář mít před sebou, už tolik dnů mě smutek souží, neumím žít se samotou. Sůj posílám ti dopis krátký, jen řádku pás, spíš telegram. Prosím tě, stůj, vrať se mi zpátky, tak pospíš dej. Děkujeme, hezké odpoledne, dámy a pánové. Jak sami vidíte, naši kapelu tvoří čtyři lidé a jedna žena. Zpěvačka Dana Hospodková zahájila písní Vrať se mi zpátky a přidává píseň Báječný návrh. Nabízíš mi tolik věcí, že zrak přichází, bohužel v očích mých neumíš šíst. Zkoušej si dál svý triky náramný, víš, obu já chci mnohem víc. Než můžeš poskytnout, chci mnohem víc, než umíš dát, to nesplatíš. Svou zlatou kreditkou a sníhánku nemůžeš znát. Nevidíš, jak ráno slunce stoupá, nevíš, proč je tráva voňavá. Neznáš pocit, když dvě srdce měsíc provází, když vítr do vlasů se schová. Takže přátelé, skupina Detto, Chotěboř, Ronov, Mladou Bravou, Havličkův, Brod, Praha. Počkej, Havličkův, Brod vlastně ne, to už bylo to zase jiná parta.
tam skončíme asi pravděpodobně. Tam asi skončíme úplně všichni. Přátelé, prosím vás, já jenom uvedu tu kapelu na pravou míru, protože to tady nikdy nehrálo. Možná někteří z nás znáte z jiných kapel nebo z jiných projektů, ale samozřejmě my s Mirkem strašně rádi hrajeme, protože přátelé, Mirek skládá autorskou hudbu svoji převážně z 99,9% veškeré věci, které vám tady dneska zahrajem. Myslím teda zrovna kromě Vrace mi zpátky, tuším, že tam Mirkova zrovna nebyla, ale jinak všechny ty věci jsou Mirkovi a Mirek se samozřejmě soustředí i na bluesové věci a různé jiné skladby, které skládá pro spoustu jiných kapel a muzikantů a mimo jiné už je taky dneska, nebo od loňského roku, je taky dvorním skladatelem hradecký lokálky. Můžeš, prosím tebe. Hlavně to auto moje, já ho nemůžu teď přeparkovat. Nejdu vyhlásit parkování, že zase někdo blbě parkuje. Prosím vás, já jsem na to zapomněl. Vy, kteří tady máte rodiče a ještě teda vy, kteří tady máte děti a ještě jste je neutopili, tak prosím vás, před rotundou na koupališti začíná dětský program, takže pokud chcete uklidit děti, alespoň na chvilku, je tam malování na tvář, výroba nějakých věcíček, stutínek a tak dále. Děcka se nebudou nudit, můžete je tam odložit a užívat si bluegrassu. Na 2 hodiny to je, na 2 hodiny. Omlouvám se muzikantům. Ne, já tady mám dceru, tak můžeš jít na koupaliště. Tak přátelé, po malé pauze pokračujeme písničkou, kterou zaspívá Kuba Barták. Pro něj to bude takové vzpomínky na budoucnost. Písnička se jmenuje Muzika. Kolem očí mám už spoustu lidí. A když jsem trochu vedle, tak zastavím. Ve vlasech mám barvu jako síť, tak jak čak ubíhá, struny už nemění. Dlouhý roky hrál jsem s kapelou, byl slavný snad, a řád mě potlesk lidí ze sálu. Sám na rohu stojím s kytarou, a budu večer až vylovím pár tancí z futrálu. Život muzikanta je jak pod nájem, každý víkend jinde a na pár hodin jen. Co tě popohání, že musíš lidem hrát? Čas hraneš po nocí, když měl bys dávno spát. Jsem trochu vedle, tak doladím. To mi život můj i propletí. Mám, co jsem chtěl. Tak jak čas ubíhá, struny už nemění. Stát až jednou budu před branou. Tou nebeskou. Každý musí sám za sebe jít. Spát.
Děkujem. Všichni vytušili, že Dana má na chalupě bazén. My totiž někdy děláme to, že těm lidem řekneme, o čem ta skladba bude. A dneska jsme udělali zcela výjimku a sledovali jsme reakci, jestli posloucháte text, jo. A pár lidí teda vypadalo jako, že jo, teda. Můžu vám teda říct, že vám skláním poklonu. Já pokaždý, když někde stojím na podiu a hraju, tak obdivuju vás jako diváky, že v tom obrovském vedru vydržíte tu muziku jakoby poslouchat. Tak si myslím, že byste možná teďka mohli zkusit si zatleskat sami sobě. Přátelé, zkuste to pro sebe. Tleskáte si sobě, no všichni, jedem, pojďte, my tleskáme vám sami sobě. Perfektní, vidíte? Není to krásný pocit, co? Tak, vážení přátelé, my teďka zahrajeme takovou romantickou, zamilovanou písničku. Řekl bych, že je to písnička o lásce až za krematorium. Ta písnička, rádi bychom tu písničku zahrali zejména všem ženám a dívkám tady v Hledišti, protože my si teda muži zde tam myslíme, že ženy jsou solí života pro muže. Navzdory všem mýtům jsou prostě solí života. Mně třeba se líbí taková ta víra nebo přesvědčení hinduistů, že muž má žít spořádaně ve svém životě. Pokud nebude žít spořádaně ve svém životě, tak se za trest do příštího života narodí jako žena. Takže pánové, buďme k ženám galantní, tolerantní. Jsou to vlastně normální chlapi v výkonu trestu. Takže my vám hrajeme písničku, já to vím. To jsem byl já. Přátelé, prosím vás, nevíte někdo, kdy je na kytaře F? Tady B.B. King zapomněl. B.B. King si nespomněl, kde je F, protože normálně akordy nehraje, že jo? Zase tak žil do toho, co mě tak povídal. Že... Jsi taky Norčík. Tak
spočítám, kolik nám dvěma zbývá, kolik dnů těch malých zázraků. Život je prach, sláva i odříkání, netušíš, co vezme a co dá. Přání mám, ať první umřu já to vím, že máš tému, já to vím, že máš Děkujeme. To byla Dana Spodková, momentálně ve výkonu trestu. Takže přátelé, prosím vás, teď vám dáme další skladbu, kterou Mirek složil před pár lety. Já se tak jenom zdovolím, lehce napiju. Děkuju. Skladba se jmenuje Množství větší než malé, což z tohohle názvu, máme ještě 20 minut, což z tohohle názvu jasně všichni poznáte, že to je vlastně pravděpodobně, tahle písnička vznikla na tu dobu, kdy jsme všichni strašně rádi hulili trávu, někteří teda. A samozřejmě Mirek, jakožto dvě přátelé, téhle kapele jsou dva učitelé. A věřte mi, že pro nás tři tady zbytek, co jsme já, brácha David, jsme takový tady trdlici, tak porostujeme učitelama, to jako oni to s náma samozřejmě nemají jednoduchý, jako by, jo. Ale podstata věci, jo, že Mirek v té škole těm dětem tu trávu zabavil, protože samozřejmě do školy ta tráva nepatří. Nejenom, že na to napsal parádní text, ale hlavně my jsme o zkouškách to mohli všechno vyhulit, jo. Takže to prostě, to byla nádhera, takže jsme s toho dělali různé věci od čokoládiček a já nevím co všechno, šíšu a všechno možný, takže, ale Mirek to určitě něco ještě chci říct, já mu také občas vždycky skočím do řeči, ne, nechce. Tak dobrý, tak můžeme. Asi hledáš klid, každou svojí větou celou umíš poradit, co kátka tuší. Už zase máš, co si tě duší. A komu svěřím si, ty svoje strachy mámovský. Na měko, s každou jehlou odhozenou býváš daleko ve spánci duší. Tohle už znáš, já ale co zkuším. A komu svěřím svý, svoje strachy mám osí.
moje strachy mámovský. Přátelé, to bylo množství větší než malé od Mirka Boháče. To je náš nejoblíbenější kapelník. Ne, někdy člověk na tom pódiu si musí dělat srandu. Nevím, jak to teda cítíte vy. Je to pravda, můj taky. Já vím, že to tam do vás praží to sluníčko, ale tady mám něco v kapce, co tady mám. 4 rohlíky, 10 kašunky, aha, tak to asi ne. To se netýká muziky. Nic, to jsem asi zapomněl zřejmě. Takže prosím vás, teď vám dáme další věc s skladbou. A to je taková ta parketa, kde se mi to začíná nejvíce líbit, protože se začínáme dostávat do blues. A samozřejmě Mirek je jeden ze sběratelů v České republice krásných radiotonek a různých ještě dalších šembachů a všeho možného. Zrovna včera na schoušce nám přinesl ukázat velice krásný kus, na který má zálusk Toma. Všichni na to mají zálusk. Takže Mirek má krásné nástroje, na které samozřejmě hraje naprosto luxusní bluesové a jazzové věci, ale to je spíš někam do klubu. Tak jsme na tom kapelníku? Ještě ladíme. Dobře. Chcete říct někdo něco taky jiného? Jo, vlastně ještě vám taky můžu říct jednu věc, že přátelé, máme na sobě černé trička. Pardon, my normálně hrajeme v košilích, ale náš tady mandulista a houslista je výrobce hudebních nástrojů, má za sebou docela slušnou praxi, když se najdete na jeho stránky, tak tyhle ty trička, máš to na zádek, nevede se otočce, tady Mr. Sheffel, a tak samozřejmě, teď to jako není, že by vám ukazoval ukulele a pak uprdele, jo, to je prostě, že vám ukazuje ten nápis, který mám vzadu na tom tričku, že to je firma Sheffel a David vyrábí krásné mandoliny, ale hlavně výborné housle, jo, což samozřejmě takových těch houslí, těch výrobců houslí, který tady jsou zas až tolik není, těch mandolinistů je tady dost, ale i tak mu to z nějakého důvodu dobře zní a má dobrý ceny v těch Everest. Děkuju, co potřebuješ? Ne, nic, nic. Já budu rád, když si zahraju. Nebo bych vám třeba to zahrál na basu. Tak my vám zahráme blues, které se jmenuje Homeless Blues. Přátelé, vyslechněte si to, stačí málo, jste tam. Homeless Blues. Den unaví, já taky půjdu spát. Svý nohy bolaví, nechám chvíli stát. V hotelu Yellow Bridge, tam dám si sen svůj zdát. Ráno, když posnídám cigáro palený, a vína hlci dám do krabic stočený, tělo si opírám o vozík drátěný. Jsem totiž homlesák, jsem dál, jsem opodál. Můj osud po mně sách, dotáhně nad kanál. Dost často pocit mám, někam se propadá. Kontejner barevný a v duchu přemítám, co pak je v něm, kdo to ví.
za co dnes nakrmím svý břicho hladový. Až se den unaví na chvíli, budu spát. Myšlenky těkaví mi radí, tak to zkrať. Ještě to nezbalím, i tak mám život rád. I když jsem homelessák, jsem clown, jsem pro smích všem. Lidé mě častujou podivným úsměvem. Jednou se zasmějem tam dole pod mostem. My dva se zasmějem tam dole pod mostem. Přátelé, my vám teď zahrajeme takovou zvláštní písničku, trošku ironickou, trošku smutnou. Až si ji poslechnete, tak zjistíte, jak naše kapela se dívá na tu velkou migrační krizi, co k nám z Arábie, z Afriky přicházejí tisíce inženýrů, doktorů a učitelů. Prosíme, nestřílejte. A my vám o tom zaspíváme písničku. Malinko to ilustruje náš basista Filip Barták. Chtěl jsem si zakryt obličej, ale nechám to takhle, abych vyloženě úplně neprovokoval. Podívej se, Lorenci, přicházejí běženci, jednu ruku delší než tu druhou. Mají v očích plamínky, hledají tu nové podmínky, asi tady s náma bydlet budou. Do Evropy se těšili, zbalili si košili, mobil taky zubní pastu s tubou. A jen zaslechli vilkomen, plácali se do ramen, do napouknutých šlunů už se hrnou. Povídala anděla, že z nich Němce udělá, že je bude v rejchu začleňovat. Zářila jak holčička, fotila si selfiečka s chlapama, co mají mladá těla. A muslim nebo otrapa, a když to přijde na chlapa, jaký rozum byste po něm chtěli? V Hamburku a v Kolíně šmátrali holkám po klíně a na andělu na tu zapomněli. A multikulti Evropa, je to jako potopa, už víme, jak se tvářil otec Noé. Však unijní elity dělají mi ty, tolerance je povinnost tvoje. A tak si dávám inzerát, kopereček akorát, zakoupil bych, přece nejsem blázen. Až muezin zavelí, děkujme Aláhovi, abych bušil čelem přímo v voze. Nevěřím, že těší tě, modlit ti se v mešitě, pětkrát denně, komu by se chtělo. Imám na to dohlíží a mě loupá ve kříži z toho, jak mám nahrbený tělo. A místo dívčích půvabů vidím baby v nikábu, muslim se nám do svých vousů tlení. Tak dlouho jsme váhali, až nám tady zůstali, teď cizincem jsem ve svý vlastní zemi. Tak dlouho nám váhali, až nám tady zůstali, teď cizincem jsem ve svý vlastní zemi. Yeah.
Takže přátelé, prosím vás, my se s váma začneme loučit, já začnu představovat kapelu, nebo vždycky Mirek to má tak hezky udělaný. Mirku, nechceš si to představit? Tak doladím potom. Tak přátelé, já bych chtěl hlavně poděkovat pořadatelům, že nás pozvali, taky bych chtěl poděkovat panu zvukaři, perfektní zvuk. Chtěl bych poděkovat vám, divákům, za vaši přízeň a potlesk a já vám s dovolením představím kapelu. Nejchytřejší člen naší kapely je basista Filip Barták, protože je z Prahy. Cestovatel, zpěvák, kytarista Jakub Barták z Hronova nad Doubravou. Jak jste slyšeli, luthier, výrobce nástrojů z Rychnova nad Kněžnou, David Šefl, housle, mandolína. Zpěv, mandolína, paní učitelka z Chotěboře, Dana Hospodková. Já jsem také z Chotěboře a jmenuji se Mirek Boháč. Přátelé, je to náš samozřejmě nejoblíbenější kapelník, my máme strašně rádi, protože nám skládá krásné tematické písničky, kterou jste právě před chvilkou slyšeli. Dneska to byl vlastně takový křest ohněm, kde jsme tady ty běžence hráli, protože my jsme fakt dobu přemýšleli, jestli vůbec tu skladbu hrát, protože v momentě, kdy něco řeknete trošku jinak, tak už vás hned zařazujou do úplně jiných záležitostí, což samozřejmě o to nám vůbec nejde, nám jde o tu srandu a o ten vtip a o to podělit se s váma o dobré nápady. Mně se to líbilo. Co třeba dostal nápad, že bych chtěl jako na pivo, ale já nevím, už... já nevím, já jsem teď přišel, o co jde. ono to tady vypadá chvíli, že všichni bereme tabletky, ale ne. Jo, takže můžeme pokračovat. Já vzhledem takovou jinou žánrovou písničku, je to takový funny blues, jmenuje se to Zahraj mi blues. Jako léčba zavírají tóny bluesový, zahraj mi blues, blues, jen blues mi zaručí, že krám skončí ve tvé náručí. Rozum napoví, jako léčba zavírají tóny bluesový, zahraj mi blues, blues, jen blues mi zaručí, že k ránu skočím ve tvé náručí, že k ránu skočím ve tvé náručí. Díky moc, ahoj, jde to! Už jsem tam. Slyšeli jste recital kapely Detto. No, zvládnete ještě dva, ale opravdu rychlou. Rychlou. Já jsem, můj syn kdysi hrál s takovou chlapeckou kapelou a na nějakém dospělém festivalu a objevila se tam spousta jejich spolužaček a kdo. Tak si vytleskali přídavek a ti neřádi měli asi 11-minutovou skladbu, takový set irských lidovek. A protože už jsme měli předtím 4 hodiny skluz, tak ten skluz díky mně, že jsem jim povolil přídavek, narostl na půl hodiny a pořadatelé mě milovali. Máte vybráno? Jo. Jo, takže s poslední skladbou dnešního recitálu jde to! Tak, děkujeme za přídavek. My vám zahrneme písničku, která se jmenuje Horoskop. Já bych jenom chtěl říct,
že doráčtete horoskopy, tak to neberte moc vážně, protože člověk se potom podle toho řídí a mohl by dopadnout špatně. 3, 4. Jsem fit, anebo trop, čtu si ráno horoskop, co mě čeká, než půjdu ven. Jestli přijde slibnej, anebo blbej den. Mluv po ránu, jen to zkus, čekám den jak černý vůz, mám blbej den, tak povídám, dneska raději černou kávu posnídám. Můj horoskop mě varuje, se rozumím, že jsem na nule, mám blbej den. Tak povídám, no tak teda ten svůj mozek vypínám. Kvůli kondici chatrné, tělo mé asi ochrne, mám blbej den, tak povídám. Už to svoje tělo holí podpírám. Budou to nejspíš koniny, si přečtu denší noviny, mám slibnej den, pivo si dám. No tak tohle štěstí, to si pohlídám. No tak tohle štěstí, to si pohlídám. Díky moc, ahoj! Přídavkem se s vámi loučí skupina Deto. Jde to, jde to.